Vašku, tak co, jak se podařilo ti to nainstalovat? A jo, Aleši, bylo to úplně bez problémů. Když je krabička pěkně připravená, tak to jde všechno samo. Teď to jenom musím zkontrolovat v naší chytré aplikaci, jestli je všechno v pořádku. A co to říká ta naše aplikace? Naše aplikace říká, že jsme připojení, vyrábí nám to, když teď už máme zimu, tak trošku málo a musíme ještě vyzkoušet, jestli nám fungují všechny přídavná zařízení. Tak. Výborně, větračky jsme vypli, zapli. A co ten boiler? Boiler nám taky funguje. Šetříme teplné čerpadlo. Klient určitě bude spokojený. No a teď už záleží jenom na klientovi, jak si to nastaví, jestli si to bude chtít manuálně spínat, nebo podle ceny energie, nebo podle času, to už bude záležet vyloženě na něm.